Simonek Rostislav, KIN České Budějovice. Dráha číslo 2, Pospíšil Matyáš, Plavecký klub Jindřichův Hradec. Dráha číslo 3, Matěj Šváb, KIN České Budějovice. Dráha číslo 4, Dušan Miko, Lokomotiva Beroun. Dráha číslo 5, Čermák Vašek, Radbuza Plzeň. Dráha číslo 6, Hovorka Ladislav, KIN České Budějovice. Nejrychlejším přihlášený čas, dráha číslo 3, Šváb Matěj, KIN České Budějovice, 4.13 rovných, rekord 14 letých, 4 minuty, 5 sekund, 41 setin, drží Filip Chrápavý. Metrech na dráze číslo 4, Dušan Miko, Lokomotiva Beroun 20532 před Matějem Švábem 20671. Dráha číslo 4, Dušan Miko, 308-86, před Matějem Švábem, 3-11-26 a na třetím místě na dráze 6, Ladislav Hovorka, 3-15-39.
na dráze číslo 4 Mikodušan, lokomotiva Beroun 4-11-08 před dráhou číslo 3 Matějem Švábem z Kinčeské Budějovice 4-14-98 a třetí v této rozplavbě doplaval Pospíšil Matyáš, plavecký klub Jindřichův Hradec 4-19-54. Nyní proběhne vyhlášení disciplíny 100 metrů polohový závod. K pomocnému startérovi současně volám štafety žaček 4x50 volný způsob a štafety žáků 4x50 polohová štafeta, aby se přišli prezentovat. Na vyhlášení volám Doubnerová Adéla, Janíčková Barbora, Michalková Kateřina a žáci Svoboda Kristián, Pospíšil Matyáš a Hájek Vašek. Proběhne vyhlášení 100 metrů polohový závod. Kluci, Svoboda, Pospíšil, Hájek. Na dvě. Na vyhlášení volám Michalková Kateřina, Delfín Břeclav. Delfín Břeclav, Michalková Kateřina na vyhlášení. Současně volám kluky Svoboda Kristián a Matyáš Pospíšil. Poslední výzva pro Kateřinu Michálkovou z Delfínu Břeclav, ať se dostaví na vyhlášení. Takže nyní se stala ta věc, že proběhla po konzultaci s vrchním rozhodčím, nebude připuštěna na vyhlášení Kateřina pod pokutou. Poprosím, ať si to jde teďka okamžitě dořešit s vrchním rozhodčím. Poprosím trenéry, aby upozornili svoje závodníky, jaká je jejich povinnost, když je předem hlášeno vyhlášení dané disciplíny. Mistrem České republiky v kategorii 14-letých žáků v disciplíně 100 metrů polohový závod žáci se stává Kristián Svoboda, plavecký klub Písek v čase 1:01.25. Kristiána trénuje pan Walter.
Stříbrnou medaili si vyplaval Matyáš Pospíšil z plaveckého klubu Jindřichův Hradec v čase 1 minuta 4 sekundy 53 setiny. A Matyáše trénuje pan Šimek. Bronzovou medaili si vyplaval Vašek Hájek, univerzitní sportovní klub Praha, v čase 1 minuta 4 sekundy 56 setin. Vaška trénuje paní Kolesárová. To jsou tři nejúspěšnější závodníci 100 metrů polohový závod žáci. Svoboda Kristián, plavecký klub Písek, Matyáš Pospíšil, plavecký klub Jindřichův Hradec a Vašek Hájek, univerzitní sportovní klub Praha. V disciplíně 100 metrů polohový závod žačky se mistryní České republiky 14-letých stává Adéla Doubnerová, klub sportovního plavání Kladno, v čase 1 minuta 5 sekund 82 setin. Adélku trénuje trenerská dvojice paní Landová a pan Cinfus. Stříbrnou z medaily si vyplaval Barbora Janíčková z plaveckého klubu Krokodil Brno v čase 1 minuta 5 sekund 87 setin a Barču trénuje paní Eva Hymnová. A bronzovou medaili si vyplavala Kateřina Michálková z Delfinu Břeclav v čase 1 minuta 8 sekund 78 setin. To jsou tři nejúspěšnější závodnice disciplíny 100 metrů polohový závod žačky. První místo Doubnerová Adéla, druhé místo Barbora Janíčková a třetí místo Kateřina Michálková. Informace pro závodníky a trenéry, vyhlášení 400 metrů volný způsob, štafet a závěrečné disciplíny 800 metrů volný způsob bude po zahájení druhého půldne mistrovství České republiky 14-letého žactva. A pomaličku má